No a jdeme pokračovat. Tak, zase tady zpátky na nádvoří. Proč nám ty cvočky nic nedávají? Proč se mi to vyplo, když jsem toto? Ono se mi to vyplo, aha. Tak teď konci, aby se mi to už nevypnělo. Takže se mi samozřejmě vyplo i rychlý kopání, jo, to nevadí. Nevadí, nebudeme to sbírat prostě. Si se to máme zaplý, ale nevadí. Jakože nikam nepospícháme, já vím, že ne, času máme dost, ale tak. Takže ve trojice tady bubáka, ale teď konci už tady můžeme postarat. Ora racha. Tak a teďka se tady poskádáme tuším, že kotlík. Jo, je to kotlík. Ale ještě ho nemůžeme, jasně, nevadí. Tak je tady něco, co ještě můžeme udělat, protože jsme udělat nemohli? Asi ne. Dobrá. Tak tady pokračujeme dál. Kam nás skoro bezlevínek táhne. Jo a tady se nacházíme, jasně, se půjdeme do velké síně. No a tady tak máme, tady ty dva erby, ty už jsme udělali předtím, ale potom jsem se nevšiml, že tady máme ještě změlezelský. A tady máme ještě nebelvírský. To jsem si všiml při stříhání. A hele, máme zlou kusku. Juhu. Ne, studenta v ohrožení ještě k tomu, aha jasně. V pohodě, tak jo. Tak, ještě tady vezmu ty cvočky, tak ještě tady něco, co bychom mohli udělat a co jsme zatím neudělali. Tady je jednooká čarodějka, jasně. Tam to bude s pobertovým plánkem ve trojce. A asi jsme tady teda udělali jako všechno potřebné. Tady už potom to je, jasně, to teď ještě ne. Dobrá, tak jo. Tak jdeme na soubojnický klub. Nebojte se o Severu se Snape'a. A mu tam leží, ne? Zlatoslav už leží. On je prostě dobře nadobovaný i v rámci tady toho lega prostě, to je skvělý, ten Severus. Oh. Jak vesmičan z Minecraftu. Tak jdeme na věc. Já my si tě konc naučíme. Nějaký nový kovozle, jasně. A to jsem nevěděl, že tady v tom soubojnickém klubu se naučíme novinku. Tak, Harryho máme splněnýho. Tak, jdeme na Ronalda. Taky není Ronald špatný, že? Jenom jednou se netrefil, ale v pohodě. Juhu! Ten Snape jak tam kouká, ne? Máme to, juhu! Tada! Ten je taky dobrý, ten Snape jako v tom legu, ten se mi líbí. Co říkáte vy na toho Snape'a v tom legu, jak se vám líbí? Mně přijde celkem hustej. Ten Logard jakože je dobrý, ale ten Snape prostě v tom legu je dobrý, jak i dneska, tak i dříve prostě byl dobrý. I v tom dnešním provedení. A je. Tak pojď. Já ho nemůžu trefit takhle? Sakra, proč se netrefíš? Jako já to chápu, jo, někdo je nekrofil, někdo je pedofil, ale Harry, ty jsi prostě netrefil. Tak. Jako bylo by fajn, kdybych uhýbal, viď? Máme to! Juchu! Hahaha! Naučili jsme se Expelliarmus, jasně, tak to je fajn. Takový to typický kovozlo, díky kterýmu dokonce i smrti jedi poznali při přípravě do doupěte. Nebo ne, do doupěte teda, no dobře, dobře. To je ve filmu, ale v knížkách to je, že se připravovali samozřejmě do toho, že jo. Do různých domů z od členů Fenixova řádu. Tak díky Expelliarmusu oni poznali Harryho, že jo. Protože všichni používali jiný kletby a tak a on použil Expelliarmus. Každopádně Harry s Hagridem tuším, že letěli, jo, k Tonksovým. Jo, říkám to správně, jo. Ty jsi měl zelou vtětic? Hadí jazyk? Teď bude ta Hermiona, cože hadí jazyk?
to prý musíme s Harrym vyzkoušet. Jakože v posteli, ne, to si dělám srandu, bože, ne. Nebudu uchylnej, bože, nebudu uchylnej, tak. Tak vezmeme tady ty cvočky. Ano, nebojte, váš učitel lekvaru vám zůstane zachován, přesně tak, přesně tak. A přitom Loki už tam leží, ty vado. Tak, ale jsem rád, že mimo Expelliarmus, to je celkem dobrý. Tak, jako jsme pár cvočků nevzali, ale to nevadí. Kde je tady to? Lidičky, nevíte, kde je tady to? Je to mrzý morák. Justin? Ale ten neměl černý vlasy. Ty jo, netuším, víte to? No já nevím. To dostal mezi nohy, ne, chudák? Tak, beru svočky. Tak, schodiště. Výborně. A jdeme. My potřebujeme na druhou stranu? Nepotřebujeme. My potřebujeme do nebe blízký věže. To jsme dělali úplně zbytečně, Harry. Nevadí, jdeme. Jo, my chceme do Zmiozelu, aha. Tak se jdem pokecat, ne? Tak jsme si tady pokecali. Tak a teď poskáráme teda hada. Jasně, potřebujeme nejprve ocas. Tykon z tělo. A tykon z hlavu. Tak. A jdeme do Zmiozelské koleje. Tam nemůžeme, ne? Musíme se přeměnit. Tady máme jeden z pěti, tak já si tady udělám tady ty vlajky kolejní. Tady máme druhý. Druhá vlajka, tady je třetí, jasně, jasně, všichni mají po jednom, ale nebyli vyrmá po dvou. To je šikana normálně. Ale tady ještě se můžeme dostat do Mrzimoru, tam se těším celkem. Tam bych se rád někdy podíval. Ještě nemůžu, nebo co? Jo, takhle, já jsem byl jenom špatně to, chápu. To se tam takhle necháme tu kliku, protože ještě nevíme, kde se tam podíváme, že jo. Tam se budeme muset dostat v rámci asi příběhu nějak. Tak tady ty pokud mě teda nepotřebuji udělat dobře, tak já to tady dělat nemusím. Tak tady nějak se potřebuji dostat asi přes, nevím co, necháme to být a každopádně vezmeme tady tu vlaječku. Tak a máme kostku. Další kostka, jo. 34 už, wow, celkem to letí teda. Jakože nechci říct, že chvilku jsme u 200, jo, to ještě ne, ale jako letí to celkem rychle. Tak. A my tykon jdeme tedy do té Zmiozelské koleje a jdeme tam udělat, co je potřeba. Tak, cvočky, jasně už tady vidím draka. Tady budou nějaký skrytý cvočky, nejsou, to se divím teda, to mě překvapilo. Tak, my jsme tykon ještě jakoby v tom před sálí v uvozovce, nebo jak to mám říct, prostě před sálí zní divně, já vím, ale prostě jsme tady v nějaký té vstupní místnosti, která ještě není přímo jako Zmiozelská. A jasně, my tady potřebujeme se nějak jako dostat, jasně, musíme být ze Zmiozelu. Je tady zamřený dvoře? Tak. My potřebujeme uvařit mnoholiční likvor, Hermiona, že jo? Že je to to, co tě napadlo, viď? No jasně no, tak to nám taky mohlo dojít dříve, Hermiono, ale nevadí, v pohodě. A co ty tady děláš? A rád jsem tě zachránil. Jako Hermiona, kam se ztratila, to už jako dělá ten mnoholičňák, nebo co? Asi. Tak, cvočky beru. Takže víme, že musíme udělat mnoholičňák, že jo, protože Krip a Goa se tam dostali, takže potřebujeme udělat ty zase dortičky, nebo co to bylo, buchty a dostat se tam, no. Mě to nebaví to sbírat, tak se omlouvám. Tak a my teď jdeme, jasně, už vidím Hermionu, kam se poděla. Ona nevaří. Já myslím, že vaří, ale nevaří. Lektvar. Takhle se dělá mnoholičný lektvar. Aha, prej. Jako jsme objevili, že takový lektvar vlastně existuje. Aha. Tak jo, tak jdeme dělat teda mnoholičňák. Tak. Potřebujeme tři ingredience. Jablko, paruku a jabko. O, jablko, jasně. Jablko a třešeň, pardon. Jablko, třešeň a paruku. Tak.
A my tady potřebujeme mít dva lidi ze zmrzimoru, jasně, chápu. Tak, co ty tady děláš? Nevadí, pojď, dělej to dál, tak. Tak, tady bychom něco mohli asi najít, říkám to správně. Ježiš. Nekomejt! No, nevadí se, že ho máme po roku. Bože, já jsem chtěl jenom pomoc. Tak co dělá tady to? Jo, nic, dobře. Tak to úplně nechceme. Tak, zase tady všechno bude bouchat a budeme tady bouchat a uvidíme, co získáme. Cože, jedna z pěti, cože? Jo, taky nic nedělalo, dobře. Tak jedna z pěti, tak jen si další, ale z pěti, že jo? Dva z pěti, co jsem sakra udělal, jako, nebo... Co to tady sbíráme, ani nevím, co to sbíráme, jako jo. Asi tady ty lahvičky, ne, nějaký, jo. Nebo ne? Já nevím, co dělám. Hermiono, nevíš, co dělám? Fakt je to této otvírání. Jasně, oni takhle z toho udělají ty bubliny, jasně, až pak se to spočítá, jasně. No, takže máme už 3 z 5. Já potřebuji ještě tady nějaký, jasně, chňápu, chňápu, chňápu. Tak, tady nám vyrostla třešeň, dobrá, to tu vezmem. Tak dáme ji tam. Bum ji tam, má to hned lepší chuť. Ježiš, takhle jsme rozbili omylem strop, ne? Nebo co to bylo, sakra? Jako úplně jsem to nechtěl, ale tak jako když už, tak to nevadí. Tak kde se ženeme jablko, lidi? Tady mi to ukazuje, že je Wingardium někde. Jaká se děním teda kouzlo? A už mi to neukazuje, jo. Jo, tamhle. To jsem ani neviděl, čeče, no vidí, pro mě to máme 4. Tady jsme to dělali. Tady něco je, hele. Jo, aha. Velmi záživný, velmi zajímavý a velmi skvělý. A velmi potřebný i v naší situaci, tak. Co tady? Hele, jabko, výborně. Hej, hej, jabko. Prej, v Radavicích se vyrábí Apple. No tak, výborně. Tak, máme už dvě ingredience. Ne, vlastně už tři, protože to paruku jsme našli vlastně tady omylem, jsme zabili někoho, nevadí. Tak. Juhu! Justin Filch Fletchy. Máme Justina, tak to byl Justin teda, jo. Aha, ale teda černý vlastně jsem neviděl, že má. Nevadí. Tak to byl Justin, nevadí. Tak. A my se teďkon teda proměníme v někoho z Mrzimor. Toho Justina, že jo, protože koho jiného. Protože teďkon jsme ho získali asi kvůli tomu, že jo. Chápu, chňápu, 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 chňápu. Takže bereme Justina. No tak, já jsem se zase... Jaj. Já jsem si zase spletl tlačítko, omlouvám se. Tak. A když si to chci teda vybrat, select, tak je space, jasně, dobře, takže beru. A space, ano, potvrdit. Jsem Justin, ahoj. Je, yeah, čau, Justine, prej. Umíme mnoholiční lektvar, juhu. No a v tady těch právě dveřích, potom až se sem někdy vrátíme, tak tam bude zpřístupněná postava Severu se Snape, díky kterýmu budeme u mě právě ty červený kouzla. Já teda nám tady dáš tu poslední lahvičku, jasně tu pátou, chápu, jasně. Tak, jdeme na věc tedy, jdeme si ji otevřít. A to je fakt klíčový dostat Severu se Snape, protože Severus Snape je právě ta první postava, ten první charakter, který právě umí ty smrtěcký kouzla, který my samozřejmě potřebujeme jako proti dalších smrtědů. Tak tady máme teda asi všechno hotové, necháme si teda Justina a můžeme asi teda vyrazit. Já už tady vidím šipku, že už můžeme vyrazit, tak. Mám tady furt Justina, což je zajímavý, ale OK. Tak a teď by se nám někde měl zpřístupnit nějaký lektvar. Jsme dělali, že jo, tady to jo. Jo, ten zamčený na té chodbě tam v těch Bradavicích už vím. Ne, že to jsem nechtěl, bože. Tady to máme, že jo? Jo, to máme. Ne, nemáme, neměli jsme to, dobře. A máme Hanu Ebotovou, Hanach. Ne Hanu, jakože, chápeme. Tak, a tady to je taky mnoholičňák, nebo co to je? Jo, ten mnoholičňák, to řešit nebudeme, dobře. Tady kitka ještě. A tady nějaký busty, tož taky můžeme tady napravit, kdyby na... Jo, vlastně, tak to mě tam vyzvedněte vy.
A získali jsme tady někoho. Lee Jordan, hele, komentátor Fanforpálu. Tak jo. Tak ještě tady vás zkusím nějak jako, že získat, ne? Nechcete? Dobře, tak ne, tak jdeme dál. Vlaječku jsme získali, no to nevadí, jdeme zatím prostě, no. Tady ještě můžeme tu lampu, ne, tak ne. Tak musíme jít blíž, dobře, jdeme blíž. Ježiši Kriste, ježiš, co jsem to udělal zase, ne. Co já to těm studentům dělám, sakra. Já bych nemohl být bradavicí. Dokážete si mě představit bradavicích a takhle prostě otevřu nějaký květináč, který, ze kterého se vyklube nějaká kytka, která pak sežere nějakého studenta, pane bože, no to by mi dali, ty vado. Tak je nebezpečná škola, ty bradavice, no. Neříkám nic. Jasně, a my teďkonc půjdeme tady zpátky a tam teďkonc uděláme ten lektvar, který jsme tady měli. Jasně, už jsem tady zpřístupnil. Chňápu, chňápu, chňápu. A teďkonc jdeme zase do velký síně, jo. Ne, my si tady jdeme uvařit ten lektvar, jasně. Tak jo, takže paruka. Tak, teď mám třešně a jabko. Jabko máme tady a ty třešně tamhle, už to vidím. Bum. A třešeň. Juhu! A koho si máme vzít? Jo, asi zase Justina, protože tamhle ten rezima, jasně už si vzpomínám. Tak. Jo, jo, jasně, já už Justina mám, jasně, chápu. Tak to jsme ani nemuseli dělat, dobře, nevadí. Tak, tebe tady konc opráším. Ahoj. A pustíš mě, prosím? Jsem zmrzimor, vidíš to? Ježiš, kdo tam nebyl, ne? Tak tebe jsem se celkem lék, jako je Lockharte. Nevadí, já si tady s dovolením vezmu, dobře, tak já si to udám přes prašivku. Protože jsem asi moc veliký. Tak, prašivko, pojď a vezmi ho. Harry Potter v modrém svetru. V modrý košili teda. To je přesně jako popky prostě, jo. Místo toho, abychom dostali nějaký nový charakter, my dostaneme milion týho Harryho, ty vado. To je strašný. Tak, tady můžeme bouchnout do tady toho. Tady uděláme ještě asi tu pochodeň. Kdyby náhodou jsme ji potřebovali, jak už nepotřebujeme. Dobře, tak jdeme dál. Tady jsme ještě nebyli, hele, umývárny, tady bude Uršula. Jasně. Tak, tady jeden květináč, tady druhý květináč. Tady budeme potřebovat Hermionu. Jo, teď to bude nějak takhle, že jo. Jo, dobrý, máme to. Tady něco poskládám, jo, tu lodičku. Ale to upřímně nevím, k čemu je ta lodička, jako jo, prostě asi jako dekorace. Ne, tak to ještě není ta lodička, aha. Tak to ještě nebyla lodička, dobrá tedy. Hermiona jakožto kočka samozřejmě, tak to je dokonce jako popka, to je fakt jako povedená, tak. A tady by někde měla jakoby plout lodička právě po té chodbě, tam kam se my nemůžeme dostat, tak kde nemůžeme chodit, prostě to by měla být nějaká lodička, no. Tady to něco dělá? Ne, to nedělá nic dobře. Tady vezmeme kačinku nebo něco takového. Jo, on nám dá tu kačinku. My tady asi nějak zvětšíme, ne, ne, my zničíme, aha, dobře, jízdně vedle, nevadí. Rozsvítíme tady asi světlo, ať to máme. Otevřeme všechny tři skřínky. Tak, tady zase zkusíme něco nabouchat. Dobrá, zajímavé. Tak a tady to potřebujeme zlikvidovat, takže co uděláme? Vezmeme asi to koště. Ne, dobře, tak koště to nebude. Zkusíme to... Přes tady to nějak udělat, nebo jako... Zkusíme to na ty kanály, hele, co to udělá? Hele, jeden z osmi. Druhý z osmi. Třetí, jasně, takže to něco dělat bude, dobře. Asi nás to posune dál, nebo dostaneme asi nějaký charakter. Uvidíme. Ale jako, jak tady skáče, to je vtipný. Tak jo, v pohodě, hele. Máme šestý. Sedmý. A osmý. Dostali jsme jenom svoček, dobře. A my přes tady to nemůžeme, takže tady musí být něco. Co nás dostane dál. A tady ta voda to asi úplně nebude. Jasně, tak voda to nebude, dobře. Ty ještě nemůžeš něco udělat nebo ta?
Jak to vypneme? Není tam nějaká páčka nebo něco takového? Já teď vůbec nevím. Jo, jasně, už to vidím, tady se to asi něco dělá, no jasně, no. Ach, bože. Nevadí, hele, to se stává. Vážně si to krklo? Ten cud si vážně krklo, co to dělá? Jo, dobře. Tak si Hermiono hraj v pohodě. Hahaha, ano, jsme u tě dortíčku, pane bože. Krip a go, jo. Ňam, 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 ňam. Taky bych si dal, no. To jsem já na Valentina, hledičky. Brečím a jim. Celé já. I oni teda nebrečili, jo, a tak jako. Tak, co tady ještě? Tady koukám, že můžu použít Wingardium. Jo, jasně, já použiju to jako kola. Chytré, chytré, Ronaldo, já můžu tě pochválit. A ono to tady vysaje tu vodu, no jasně. A z toho zase něco dostaneme, ne? Nějakou odměnu. Až to vysaje všechny tři. Nebo nám to jenom takhle ty debilní cvočky. A ta voda se pak někam vsákne? Jo, takhle, chytré, chytré, Ronaldo, chytré. Jasně, tak jsme si tady udělali další fontánku. Tak, já vím, že ten díl se bude trošičku delší, ale tak jako, myslím, že tomu, kdo tady tu hru má rád a kdo se kouká na ten let's play třeba i v záznamu, tak věřím, že si to užíváte. Tak, tady schodíme ještě tady tu cedule, když to můžete přeskočit, že jo, jako, nikdo vám sem nebrání. Tak, a já chci tady jako, aby tam byla ta kytka, proč to nejde sakra? Zase je to bublí, to mi ani neříkejte. No dobře, no, tak asi to je bublí. Tak, tady se ještě postaráme o kormulské rarachy, ať se můžeme dostat za pomocí prašivky do potrubí, tak. Tady potřebujeme toto potrubí dát sem. A tady to potrubí, pojď, dát sem. Jak se nám vždycky úplně toho bojí, jak si zakryje ty oči, ne? Ne, já potřebuji tady prašivku. Tak, ty jdi nahoru. Zmáčkni ten tamprlik tady, děkuji. A tady můžeš asi, jo, to je přesně ta loď, jak jsem říkal, no. To tady prostě pluje a nevím vůbec proč, to je zajímavý, no. Jako, ona nic extra asi podle mě jako nedělá ta loď, no, nevím proč je tady. Netuším, fakt nevím. Netuším, nemám ponětí. Tak, tady ještě uděláme tady to, jakože, že jsme to vždycky dělali a jdeme se podívat do dívčích umýváren. Za Uršilou, Moni Markle, tak. A tady potřebujeme, zase udělat asi lektvar síly, jak tak koukám. A vyčistit tady tu špínu, ty tady spinkaj, takže vezmeme mu tady tu plešku. Jo, jasně, chápu. Ze dvou vlasů jsme udělali jedny, v pohodě, tak. Máme první přísadu do ingredience, jsem chtěl říct, do mnoholišňáku. A tam se dostaneme právě, až budeme mít ty charaktery, takže ty konstantně nemůžeme. Tak, dále, co tady? Můžeme odblknout ty záchody? Ne, hele, tady můžeme něco udělat s tady tím nahoře, že jo? Jo, jasně. To můžeme otočit. A tím pádem se nám zvedly záchody, ještě žené kufry. A takhle se proskáčeme dál. Tím pádem jsme to tady ucpali a tady ten se jakoby přetíží a všechno to tam vystříkne a vybouchne, jasně, chápu. Tak, a získali jsme tím něco vlastně? Ne, nezískali jsme tím asi nic. V pohodě. Tak, ty konc tady. Asi bych se stalo o tady tu kytku nějak. Dobře, tak ne. My potřebujeme zalejt. Tak zkusíme tady to koště, jestli něco udělá. Jo, něco nám tady schodí, hele. Ano, tady to. To je sekem potřeba, protože to by se mohlo hodit buď sem nahoru, anebo sem. Jo, sem, já už to vidím. Je to tam. A ještě bys tím mohl jako otočit, ano. To je nějaký boiler nebo něco takového a jejda, někomu praskla voda. Nevadí. Hermiono praskla ti voda. Tak máme tady takový střešně z toho vypadly, což jako nechápu, kde se tam vzali, ale nevadí. Už nám chybí jenom jablíčko. Potřebujeme najít panenský jablíčko. Takže. Zkusíme tady něco naklikat? Ne, dobře, tak tady úplně ne. Jo, tady vidím, že potřebuje nějaký potrubí, ale tady nám to svítí. Jo, vlastně, tady zalijeme kytku, ona vyroste a díky tomu se dostaneme nějak dál určitě, ale to s tím bude souviset. Jasně, takže když kytku zalijete moc, tak ona bouchne, takže to je pro příště, drazí potrhedi, abyste věděli. Nezalévejte moc kytky, jinak bouchnou. Tak. Jasně, my jsme udělali nějaký větrák, který ten smrad, jasně, od větra, chápu.
Tak, ale já bych ještě upřímně tady chtěl zamíst jakože tu špínu, co se tady tak jako válí. Ale upřímně nevím já. Jak tady zametu tu špínu? Musí tady být nějaký prostě divnocuci. Nevadí, necháme to být. Napijeme se na uličného lektvaru, proměníme se v Kryba a Goyl a vyřešíme záhodu. Bože, v tom legu to udělali tak vtipně. Oni mají na sobě, no vlastně kotička, chápeme? Oni mají na sobě jenom ty vlasy. Hermiona byla vždycky kočka, co si budem? Nenápadný, fakt nenápadný. Tak, tady vezmeme jednu pochodeň. Jo, my nepotřebujeme sbírat, tak na to prdíme. Tak každopádně tady ty rybičky asi můžeme vrátit. Jedna. Dva. Tady někde musí být třetí. Jasně. Tři. To je to rádio, nevím co dělá, jo, jenom prostě hraje, jo. Nečekaně, dobře. V pohodě. O, máme mrzí morský erb. Žlutý srdíčko do chatu, všichni. Tak, máme tady mrzimorský. Já tady ještě tady trošičku poplavu, ať máme ty cvočky. Tady zmením kouzlo, a se dostaneme sem a máme tu truhlu. To nám asi něco dá to truhla, čeče, tak jako na to koukám, tak něco z ní spadne. Jo, to jsou nějaký ty špunty, nebo co to bylo, už vím. Tak. Zmeníme zpátky kouzlo a tady něco se strojíme. Jo, to by taková ta píštěla na něco takového, že jo? Jo, jasně. Jak se tomu říká, ty varec, na ty kobry to mají. Dobře, tak takhle jsme probudili tady nějakýho hada, klasika, už mi ozalu. A jak ho porazíme? Jasně, musím, já se musím trefit do toho, aha, dobře. What the fuck? Hele, jak on se mu nějak hitnul. Nevím jak, ale hitnul. Dobrý. Ne, musím zepředu, jasně. Ne! Sakra. Tak máme to. A teď on se udělal všechny čtyři, aniž bych chtěl, tak já myslel jako, že máme jako tři, nevadí. A teď tady poskládáme teda asi nějakého zlatého rytíře a ten nám zase přístupní nějakou další úroveň nebo něco takový. Jo, vlastně on tady otočí tou pákou. A tím pádem tu vodu nějak odstraní nebo něco takovýho, ne? Jo. Odstraní tamhle tu stříkající vodu, jasně, asi že jo. Chudák jak bouchnu. Tak, voda zastavená a můžeme pokračovat. Halo, já jsem ze Zmiozelu, vidíš mě? Mám na sobě cizí paruku. Musíme za drakem, musíme ho pronásledovat a zjistit, jestli je Zmiozelu v dědic. Oh, Bazileškovo oči. Dobrá tedy. Nacházíme se teda ve Zmiozelské společenské místnosti. Trazí potvrdí, takže si to musíte užívat. Tak. Proto je třeba ten výlet na to jezero, to je prostě boží, to černé jezero, fakt nádherný. Že to udělali v tom legu, to jsem rád. Podívejte se, to je fakt jako nádherný, to je pěkný, pěkný, pěkný. Tak máme jednu z šesti, tady máme teda druhou z šesti. Tebe zachráníme asi, ne? Nebo já nevím, jak to uděláme. Nemůžeme ti nějak jako dostat dolů jinak, nebo? Jo, musíme tady asi rozbít ty židle a my se tady pak něco složíme, že jo? Nebo ne? No nevadí. Tady vyčistíme každopádně komín. Koukám, že nám to tady ukazuje, ať vyčistíme komín, tak vyčistíme komín. Vyčistíme krb. A tady z toho asi něco poskládáme, že jo? No jasně. A co to bude, Ronalde? Překvap nás. Obraz. Aha. Dobře, v pohodě. Doufám, že ten obraz bude důležitý. No, výborně, zachránili jsme ho přece jenom. Tak, to dobře.
tady ještě ty očistit nemůžeme, ale můžeme tady se porozlídnout a vzít tady tu lampu rozhodně, ať máme další do sbírky. Tady vezmeme další lampu, ať máme do sbírky. Tak. A tady zase, jo, tady koukám, že nám to ukazuje, ať tady manipulujeme, jo. Tam bude jako voda s rybou, jo. OK. A tady ryba půjde do toho akvárka, že jo. To je frajerka. Já jí musím pomoct, samozřejmě, chápu. Tak a ty konc... Jasně. Archimedův zákon, chápu. Jsem rád, že aspoň něco mě ta škola naučila. A očička půjdou sem, chápu. Ale ještě tady předtím, tak chci udělat ty... No jako já vím, že už se nám to tam otevřelo, ale tak jako, chápeme. Ne, ještě tam nechci jít. My ještě neudělali ty lampy, ne? Já nevím. Ne, není to on. No nevadí, tak ty lampy uděláme příště. Zase pavouci. Úroveň dokončená! Ano, zmiozel. Koukám tady v chatu, jak už to posíláte, ano. 67% cvočku, škoda, že na 69, co? Cvočky, zkoukou budu mít milion, ty vado, to je dobrý. To jsme to takhle nějak vzali dobře. Studenta v ohrožení jsme zachránili! A zlatý kostky, jednu nebo dvě? Asi dvě, ne, za toho studenta ještě, takže budeme mít 37, oh yeah, juhu! Já se teď konstatuji zvolení podívám ještě do děravého kotle, jenom tak jako na rychlovku. Abych se podíval, v jaký jsme kapitole. A co nás ještě čeká. Takže jdeme do druháku. A máme za sebou polovinu, takže jsme v polovině, jasně, takže nás čekají ještě tři kapitoly. Tak jo, tak jdeme pokračovat.